utkání s Prostějovem bude hodnotit Vlastimil Dostálek, autor hat-tricku. Vlasto, jaký to byl zápas? Jo, tak konečně z naší strany povedený. Musím celý tým pochválit, hráli jsme to, co jsme měli, konečně jsme to vydrželi hrát celých 60 minut a soupeře jsme kromě těch 2 minut nebo minuty nepustili k ničemu a zasloužený 3 body a jsme rádi, že jsme konečně odehráli výborný zápas. Ty jsi v poledne předpověděl, že dáš gól, nakonec jsou to 3 góly, takže pojď popsat ty 3 své zásahy. Všechno se odvíjelo od výborné práce obou útočníků, co jsem s kterýma jsem hrál, jak Pepa, tak Andy. A v první chvíli, ten první gól vlastně jsem dostal na lito od Andyho, jak jsem to tam dospal, tak jako na sílu. A ten druhý to bylo krásně sehraný, Andy mi to jenom posunul a už jsem si tam s tím golmanem trošku poradil a dostal jsem to za něj. A ten třetí to byla nádherná akce 3-2 a Pepa krásné oči a dal mi to do prázdné brány a klobouk dolů před tou nahrávkou. Ty už jsi zmínil, že tam byl výpadek ve druhé třetině, necelá minuta, respektive 21 vteřin a soupeř 2krát skoroval. Co se stalo? No, tak tam ten první gól jsme nedali vlastně přečíslení a Havran měl dneska takovou smůlu, takže mu to tam nespadlo, tak netrefil prázdnou bránu a hned z protiútoku jsme dostali takovou šmudlu a bohužel stává se to, ale díky bohu, že jsme měli trošku náskok, takže nás to trošku nic nerozhodilo a ten druhý gól to bylo vlastně de facto to samé, taky jsme proměnili nějakou šanci a vlastně z rychlého breaku jsme inkasovali, takže jo, dávat se na to pozor, ale naštěstí říkám, ten tým dneska šlapal fakt výborně po celých 60 minut a tam dneska nebylo kromě tyhohle výpadku, co vytknul. Tam se dokonce ubránili oslabení 3 proti 5, které trvalo minutu 20. Jo, výborná práce všech kluků, co tam šli, opravdu tam padali po hubě, takže jak se říká, ustáli jsme to, pak jsme dali nějaký góly a ten zápas jsme prakticky rozhodli a už to bylo jenom o nás, jestli z toho uděláme zase nějaký drama, nebo si to v pohodě pohlídáme a konečně se nám povedlo ten zápas v pohodě a po klidu dohrát a nechat ty 3 body doma a trošku ušetřit síly na další zápas.